Já už natáčím. Já už natáčím. Já nemám mobil. Ale tak ať si dá, on měl ten mobil, tak ať to nemění. Takže jdeme na trampolínu. Denčou. Ano, vidíte, má českou vlajku. Trochu to vypadá divně na ní. Ukáž se celá. A je to zahrada. A má tablet boží prostě. Co to děláš? Ale nespadne to, že ne? Máš hezký boty. Díky. Teď jsi měla tam tom, že? Vy ty jsi je včera měla. No, teď jo. To říkám. A mám tady trochu O, si za tenhle hlas. Mama se posrala. To je... Co se stalo? Umíte salta? Ne. Já jo. A nemáš se dělat tady, ne? Já jsem si pod trmnalce, ale já dělám salta. To nejde zavřít. Karel, můžeš si odložit mobil. Ne, já si... zatím budu... Au, já koukám. Au! Ale já jsem to omylem udělala. A uděláme za chvíli vtipy číslo 4, protože jsme to nedodělali včera. My jsme to vůbec neudělali, ale něco jsme... Skáče víc, když skáčete. A já si položím mobil. Stopnu to. A zase natočím. Jaký plážovky? Ty růžový. A co to je? Placky nebo co? Plažovky. Já nevím, co to je. Boty. To je boty, tak řekni boty. No. Já nevím, tak se podívej, tam budou asi na chatě. Já jdu s Déňou. Nemusíš. Jdu taky. Plavky. Nám řekl plavky. Plažovky. Proč plavky zrovna? Když to jsou plážovky, tak to se dá na pláži. Plavky ne? Co to dělá? No, tak to řekni, že někam vytečá. Denčo, řekni názor svůj. Na to. No co? Proč jestli hezky natáčím. Já docela dobře natáčím, je to na jedničku. No, úkoly jsou. A tady jsme na mý zahrádce. Ahoj. Ano, jsme tady na Denče zahrádce. Oni to měli vidět. A je úplně stejná horská. Tady je strejda. To tě zajímá. Ty to vykecáš, to neřekneme. A jdeme na chvíli tam. Dneska mi kecá. Pojďme dolů. Máte na tu zahradu? Vede to Má fakt boží zahradu. Denčem. Tady jsou kamínky. Co je? Tady jsou boží kameny. A tady dokonce má své auto. Je totiž limuzinu. Tady jsou modrý růže. A tady jsou i tulipany. Tady jsou modrý růže. Hezký. Jsou fakt modrý. Fakt. No. A tady jsou tulipany. Tulipán žlutý. Tady máme žlutý tulipán. Tadyhle. Vzadu možná. A jdeme se kouknout do garáže. Pojďte se podívat. Já jsem taky tady vedoucí. Nejsem. Není. Ne, Ona kecá. Ona musí Kalina jdi dolů. Ne, dobrý. No, aby se dělala. Vidím. Tak. Nevím, proč hodíte tak. No. Tady máme další modrý růže. Tady máme Tulipány. Dobrý, já tady mám svou vlastní limuzinu. Koukej, tady bude žlutý tulipán, tady taky, tady taky, tady taky, tady taky. No tady to nemůžeme přijít, protože tam má žlutou špičku, takže to bude žlutý tulipán. Ukáž tulipán. A půjdeme do garáže se kouknout. Ne, to nesmí šáhat, to bude upadlo. Já jdu pryč. Nevíme, protože je poupátko a to ještě se nedá. Počkej, pojď se podívat ještě. Tady máme trošku v pavučině. Oni potom, vidíte tady,
Tak Všechny budou takovýhle, Co tak to je? jak jsou tady. Jsou růže. Takový růžičky, jo, krásný. Oni A jsou trošku hezký. A trochu píchají, ano, to jsme viděli. Ale teďka se jdeme zabávat, nejenom se koukat do přírody. Pojďte. A uděláme za chvíli tip 4 na trampolíně, nebo někde ještě jinde. Jako třeba jak dělá... Ne, to... Nemáš trhat. Proč? Uč mi to. Hele, já mám nápad, počkej. To taky fouknu, tamhle máš taky. Ne, ale... Jo, tak si to foukni, ale pojďme tady ten vršek. Proč? Já si počím tady ten. Proč? Protože do tady se dá pískat. Ne. Jo. Musíte dát to pískat. A vidíte? Seleno, máme tě tady za hvězdu, takže to se je Selena Gomez. Gomez nebo Selena, je fakt dobrý teďka. Tak já do toho zkusím. Dobrý, takže teďka jdeme udělat vtip 4, doufám, že se bavíte a ahoj. Musíte jít to umít.